Ahoj všichni, tady Dero.cz. Já vás vítám zpět v našem seriálu tutoriálu. Minule jsme si probrali frakce jako takové, ty už máme všechny za sebou. Teď se podíváme na technologický strom. Technologický strom je vlastně výpis zbraní a hardwareu, který můžete ve hře Crossout použít. Řekneme si ty nejzákladnější principy. Jak vidíte, tak je to tady barevně rozlišené a každá barva hraje specifickou úlohu. Konkrétně v šedém pruhu najdete ty nejzákladnější zbraně, řekli bychom skoro jako kdyby až primitivní zbraně. Potom je modrý pruh a v modrém pruhu už najdete standardní zbraně, které patří mezi normální. Čili dobře se s nima hraje, mají dobré poškození, jo, jako už patří fakt mezi takový ty dobrý zbraně. Potom je tyrkysový pruh, tady už máte zbraně, které jsou něčím lepší než ty modré. Jo. Pak další pruh je fialový, tam už máte zbraně, které už jsou hodně dobré. Další pruh je, budeme tomu říkat třeba žlutý, nebo oranžový, tam už najdete jako už opravdu hodně, hodně silný zbraně a ty nejsilnější zbraně v celém Crossoutu, takzvané reliky, najdete tady v té poslední, v té zlaté skupině. Konkrétně, když už jsme u zbraní, tak ty se ještě potom člení do jednotlivých základních skupin. Tady máte automatické palné zbraně, čili machine guny, jak vidíte, jich celkem dost. Potom máte brokovnice, to je další skupina zbraní. Pak máte autokanony, což jsou vlastně dalekonosné palné zbraně. Jsou to, dalo by se říct, třeba těžký kulomety. Jo, buď s nima můžete střílet na velkou vzdálenost, anebo dokonce můžou fungovat i jako odstřelovací zbraně. Čili to jsou autokanony. Potom máte vlastní kanony, což jsou, že jo, lafetové zbraně. Tady máte třeba i tankové věže. Jo, to nakonec vidíte sami, takých není málo. Od těch nejjednodušších až přes ty největší. Potom jsou raketové systémy. Tam je to otázka, nakolik jsou nebo nejsou naváděné. Některé nejsou naváděné, některé jsou z části, některé úplně třeba laserem, některé jsou naváděny opravdu, jako že letíte jako ve stíhačce s každou tou střelou. Čili to jsou raketové systémy, další jsou granátomety, ty jsou jenom dva. Potom tady máte energetické zbraně. A ty jsou charakteristické tím, že emitují nějaké částice. Buď to jsou laserové paprsky, anebo to jsou pulzy. Další jsou kuše, tam najdete vlastně tři druhy kuší. Potom jsou takzvané melee weapons, milíčka, tomu říkají zkráceně. Jsou to de facto buď, jsou to zbraně, které vás poškozují mechanicky, to jsou tady ty různé vrtáky, řezáky. A pak máte zbraně, které vás poškozují výbušnou hlavicí, a to jsou tyhle ty konkrétní dva druhy zbraní. No další jsou plamenomety, tady máte zastoupeny tři, od té fialové přes zlatou až přes tu relikní, čili to znamená úplně ty nejlepší top zbraně v celé hře. Pak máte další typy zbraní, ten kapkán, ten vás vlastně upoutá na nějaké místo po určitou dobu, to jsme si říkali, tady pokládáte miny, tato ta zbraň střílí pneumatiky naplněný výbušnou směsí a tato ta zbraň jmenuje se Porcupine, ta vlastně pouští sudy. Obě dvě tyhle zbraně jsou na bázi nějakého malého mikrokatapultu, který vlastně ty zbraně vystřelí, nebo ty spíš ty výbušný sudy a výbušný pneumatiky. Potom je další zbraň, další typ zbraní, artilerie, a osobně třeba ten incinerátor bych viděl spíš tady jako trefnější, nicméně to katapult, který vrhá zase pro změnu zápalné kanistry. Tohle už ano, tohle už je artilerie, to je houfnice s obrovským dostřelem, o té jsme si taky povídali. Další zbraňovou takovou skupinou jsou drony, ty jsme si taky popisovali u jednotlivých frakcí, a potom máte zbraně bez zařazení do nějaké příslušné kategorie. Tady máte třeba harpunu,
tady máte, jak tomu říkám, ty hřebíkomety, jo, tady máte revolver, další typ revolveru, lepší, vylepšenější verze. No a potom tady máte samozřejmě pulzní odstřelovačku, by se dalo říct, jmenuje se Škorpion, patří mezi je vůbec jeden nejlepší vůbec ve hře Crossout jako takové. No, když už jsme u zbraní, tak tady vidíte strašnou spoustu ikon. Vůbec se od toho neděste, ono vás to v podstatě jenom navádí na ty jednotlivé konkrétní skupiny. Jo, tady máte autokanony, tady máte ty kanony, tady máte raketové systémy, tady máte granátomety. Jo, čili vás to jenom hodí v tom technologickém stromu na tu příslušnou pasáž, kde se ty zbraně nachází. No, koukneme se na další, tady máte třeba kabiny. Zase to členění je úplně stejný jako zbraně. Liší se pouze v tom, ty základní principy jsou stejný, že máme kabiny lehké, máme kabiny střední a kabiny těžké. Jo? Třeba, co je takový nejvíc markantní rozdíl, je, když máte těžkou kabinu, nikdy vám neuveze maximální počet 12, nebo takhle, nikdy vám nedá 12 energie, maximum 11, ale je to zase vykompenzovaný tím, že ona uveze jako obrovské množství, obrovskou váhu. Naproti tomu třeba střední kabiny, jo, ty jsou, řekněme, takový normální, ty stojí tak ve prostředku tady těch všech kabin. Zase, co které kabiny dělají, to si potom třeba můžeme říct v nějakém tutoriálu, jak vidíte, těch kabin je strašná spousta, čili to bychom mohli udělat úplně celý seriál jenom o kabinách, tím se teďka momentálně zaobírat nebudeme. No a potom jsou kabiny lehké, ty se vyznačují tím, že tam třeba u téhle skupiny najdete spoustu kabin, které jsou rychlé. Jo, tady náhodou jsem klikl na Taska a ten třeba, že jo, 100 km v hodině jezdí. Takže to jsou kabiny, no a potom tady máte třeba další použitý hardware. Tady máte třeba speciální moduly, zase co který modul je, co dělá, o tom bychom si mohli říct příště, teďka to popisovat asi v rámci toho technologického stromu, co to vlastně je, asi není úplně žádoucí. Čili další skupinou jsou zbraně, které zajišťují neviditelnost, to je tady ten stealth systém. Pak tady máte třeba skupinu radarů, ty se liší různým použitím, to si potom taky můžeme říct. Pak tady máte, že jo, ty dalekohledy nebo zaměřovače s různým přiblížením. Podle toho se i vlastně rozčlenují na ty, řekněme, jako kdyby v uvozovkách méně výkonné, více výkonné. Pak tady máte generátory, což jsou vlastně speciální hardware, který dodává k té vlastní kabině energii. Pozor, tady platí jedna výjimka. Není možný třeba několik generátorů dát na jedno auto a že by se ty energie sečetly a přičetly se k té kabině. Tohle v Crossoutu neexistuje, to je určitý pravidlo. Nemůžete vozit na autě víc než jeden jediný generátor. Čili kdybyste tam dali dva, je to úplně zbytečný. Další skupinou jsou motory. Ty se liší buď podle toho, co uvezou, nebo jak jsou rychlé. Další skupinou jsou boostery, což jsou vlastně raketové systémy, jsou to pohonné jednotky, takže na chvilku vám dají obrovský zrychlení. To si můžeme potom ukázat na nějakých buildech, až budeme třeba testovat různé autíčka. Pak jsou coolery, to jsou chladiče. Tady pozor, tady zase platí jedna z takových výjimek, že coolerů a chladičů můžete vozit na autě v podstatě tolik, kolik vám umožní množství energie, kterou disponujete. Zpravidla se to dělá tak, že ty chladiče používáte buď dva, že třeba použijete jeden cooler a jeden radiátor. Jaký je rozdíl mezi coolerem a radiátorem, to si řekneme, až budeme stavět první autíčka. Tam si budeme popisovat tyhle ty různé změny. Nicméně tady platí, že zpravidla se vozí třeba dva nebo tři ty RN síly, k tomu třeba jeden ten cooler. Samozřejmě čím vyšší, tím výkonnější potom je, no, ty chladí zbraně, čili jejich primárním posláním je ochlazovat zbraně. A poslední, to jsou vlastně rozšiřující peky, které vám rozšiřují počet nábojů, s kterýma můžete počítat, když střílíte se zbraněma, které náboje jako vyžadují. To by byla další věc. Další věci jsou třeba speciální, celá taková divize jsou kola. Zase máte tady spoustu ikonek, které pouze odkazují na jednotlivé sekce.
čili probereme si to, jak jdou za sebou. Základem jsou lehká kola, těch tady je, řekněme, já nevím, nějakých 8. Potom máte kola, která jsou střední, a potom máte kola, která jsou těžká. A mezi nimi ta diferenciace je v tom, kolik uvezou, jak jsou odolná vůči střelbě. To je asi tak v kostce. Pak tady máte pásy od těch nejrychlejších až po ty nejpomalejší, ale zase vydrží, hodně, hodně uvezou. Pak máte havry, což je vlastně turbínový pohon vznášedel. Máte tady dva druhy, pak jsou mechanické nohy, buď je to klasický na klasického pavouka, anebo potom máte kombinované, kde kombinujete vlastně nohu pavouka, ten pohyb jeho typický, plus ještě teda můžete jezdit jako kolový vozidlo. A poslední je šnekový pohon, kde se pohybujete na dvou šnecích. A máte tam ten pohyb neomezený vlastně do všech čtyř stran, nemusíte jako kdyby točit nějakým volantem. Takže to byly tyhle všechny věci, co jsme si ukázali. Pak máte tady takový submenu, když na něj kliknete, nebojte se toho, je to pouze takový filtr, který vám vyfiltruje, když zadáte nějakou zbraní, teda nějakou frakci, tak co ta frakce v tom konkrétním technologickém stromu, co vyrábí. Čili tady vidíte, že třeba inženýři dělají tyhle z ty kabiny, tyhle ostatní už ne. Čili tyhle jsou zvýrazněný, tyhle pohasly. Když si dáte frakci jinou, třeba lunatiky, tak zase tyhle zbraně jsou neaktivní, zase jsou zbraně, teda ty kabiny jsou aktivní jiné. Když si dáte třeba, já nevím, Steppenwolfy, tak tam se vám zobrazí třeba kabiny až tady tyhle z ty. Jo, čili je to jenom takový filtr, který vám ten výběr vlastně ořezává jenom na konkrétní parametry, které vy chcete. Někdo to může použít, někdo ne. Je to takový v podstatě jenom navíc a tohle je de facto to samé. Jestli chcete kabiny, které se mají jako dát vykraftit, které jsou obsaženy třeba v těch blueprintech, kde máte vyskládaný nejrůznější vozítka, jestli je dostanete třeba koupit v marketu a podobně. Takže tady si můžete zaklikávat, vyklikávat jednotlivé parametry, pak to potvrdíte save a on vám to vyfiltruje. Nic víc, nic méně v tom není. No a poslední volbou tady v těch třech záložkách je budování nebo stavění. To je poměrně nová věc. V té vaší testovací oblasti, v té vaší garáži, tam si můžete dávat do určitého prostoru, si můžete dávat nejrůznější atrakce. Tady třeba máte autokatapult, že jo, tady máte třeba trosku nějakého vrtulníku, tady máte nějaký betonové bloky, to si tam můžete různě stavět, čili si tam můžete postavit, já nevím, nejrůznější třeba skokánky a podobné věci, nebo čistě to může sloužit jenom jako dekorace, záleží na vás. A vždycky tady vidíte, co je k tomu potřeba, kolik vás to bude stát, eventuálně surovin, abyste získali tuto věc, pokud si ji budete chtít vyrobit. Na to tady máte to tlačítko Craft, pokud tohle zmáčknete a máte příslušný počet surovin, tak ta dotyčná věc se vám vyrobí a uloží se vám do skladu. Čili tohle to jsou jenom dekorativní prvky. No, to je asi všechno pro tuhle chvíli, čili my jsme si teďka probrali vlastně tu druhou záložku těch frakcí. Tu máme projetou komplet celou, čili v příštím videjku se podíváme do obchodu, řekneme si, co to obchod je, jak vlastně asi funguje. A ještě se vrátím teda tady do toho technologického stromu, to je důležitý, to bych málem zapomněl. Když se třeba podíváme do sekce zbraní, ta je taková asi nejvíc preferovaná, tak platí zásada pro všechny tady ty technologické stromy obecně. Když kliknete pravým tlačítkem myši, třeba nad konkrétní zbraní, tak se vám zobrazí takováhle tabulka, takovýhle okno ze submenu. Chová se to jako submenu. Tam máte, za kolik tu zbraň můžete aktuálně koupit, za kolik ji můžete prodat a pokud chcete, tak si ji můžete vyrobit. Když ťuknete na to, nebo když odkliknete tady to Craft, tak vás to automaticky hodí do příslušné frakce, která je schopna tuhle zbraň vyrobit. Čili nás to hodilo tady mezi nomády, k nomádům. A tady nám to vlastně
ukazuje výčet, co budeme všechno potřebovat. Budeme potřebovat tyhle suroviny plus tyhle ty dvě zbraně na ten způsob toho kraftění. Na ten jsme se teďka nedávno zaměřovali, čili pokud nevíte, jak kraftit, podívejte se na ty videjka, je to strašně jednoduchý. Čili to je jedna věc. Pokud kliknu na tu stejnou zbraň, zase pravým tlačítkem myši, tak potom tady máte volbu nalézt v exhibici. Co to jsou exhibice, to si povíme příště, jenom si řekneme, že tady ta možnost je. Pokud na ní kliknete, tak se vám zobrazí nabídka autíček, který už někdo někde vyrobil na Crossoutu a obsahuje nebo splňuje ten požadavek, který vy jste zadali, že kritérium je, aby obsahovala tu určitou konkrétní zbraň. V našem případě to byla ta sinuska, to si potom ukážeme, až se dostaneme tady k těm exhibicím. Ty určitě přijdou na pořad dne velice brzy. Projedeme market, projedeme sklad, projedeme obchod a jsme v exhibici. Čili zanedlouho se tam určitě jako dostaneme. Čili když se vrátím do toho technologického stromu, další už žádná další tady věc jako není, takže nezapomeňte, když kliknete pravým tlačítkem, můžou pro vás ty technologické stromy být takovou zkratkou, jak se dopátrat buď konkrétní informace ke konkrétnímu hardwaru nebo zbraní, takovým, řekněme, rychlým způsobem, že nemusíte proklikávat jednotlivé frakce a podobně. Je to celkem jako dobrá pomůcka, když něco hledáte, potřebujete si zjistit nějaké informace, třeba jak zbraň poškozuje, nebo opačně, jak třeba některý kolo je odolný vůči střelbě, kolik uveze a podobně. K tomu slouží hlavně ten technologický strom, který jsme si teďka ukázali. No a je to taková jako fakt praktická pomůcka. Určitě ji budete používat velice často. Dobře, pro tuto chvíli je to ode mě vše. Doufám, že tenhle ten návod vám byl k něčemu platný. No a já se budu na vás těšit u dalšího tutoriálku ze hry Crossout, kde si právě něco povíme o tom marketu. Čili pokud jdete jíst, přeji vám dobrou chuť a pokud jste po obědě, tak příjemný odpočinek a když budete mít chuť, zahrajte si hru Crossout a nebo mě najdete na streamu a ten najdete v popisku videa. Tak jo, ode mě to bylo všechno, tady byl Dero.cz, těšilo mě a příště ahoj.